Ahoj, já jsem Ksora, vítám vás u dalšího komentovaného replay. Tenkrát byl opět s Lightem, bude to s tankem Type 62 Dragon, což je můj nejoblíbenější tank na světě. Rovněž můj nejhranější tank, skoro 3000 bitev. Nacházíme se na mapě... naleziště měněné ropná pole, nebyly Black Goldville, ty mapy jsou kancíře, já si je prostě i po 32 000 bitvách nepamatuju. A nacházíme se teda bohužel, jak pokud vidíte, v modu Supremacy. Ovšem, mám Lighta, tak se samozřejmě pokusím to Supremacy využít. Já jsem se teda hnedka nahoru, na sever pro to Ačko, které jsem si teď úspěšně nakapoval, a nyní se budu přesouvat, dá se říct, směrem k nepřátelské bázi, kde doufám, že si spotnu nepřátelské stroje, konkrétně myšleno ty ATčka při přejezdu. Jsou dost pomalý a já jsem právě kalkuloval s tím, že je tady stihnu, což se mi taky povedlo. Krásná rána HEATem, ovšem do boku AT15, APčky by jsem to špatně probíjel. Tento stroj nedisponuje nějakou úžasnou penetrací na právě standardní munici a AT15. Navíc takhle ještě nějakých 270 metrů. Nespotli mě, by the way, tady vidíte to úžasný kamotostroje. Bych asi se nejspíš ocinkal. No a nyní se tady dostávám se k hlavní pointě tohoto replay, a to je... tohle. Já se zastoupnu do křivíčka a spotím pro celý tým. Takže veškerý damage, který tady teďka padaly, tak jsou můj spot. A tomu upřímně nerozumím, protože potom v závěrečné tabulce efektivity já jsem spot neměl podle té hry vůbec žádnej. Ale prostě nějakým způsobem jsem nabral hodně moc expu za tu bitvu, potom uvidíte kolik. Takže jsem až do teďka nestřílel, spotil jsem a až pak jsem byl teda greedy, že jsem si nafarmil něco do toho IS-a. Panther 2 tady nějakým způsobem rašuje. Já jsem mu dal jednu ránu HEATem do vrchního plátu, druhou ránu do boku věže, protože tu věž hloupě otočil, a teďka tam nějak sjel dolů a zaavkoval. Teď ještě zabije tuším toho Drákulu, ale pak zaavkuje na celý zbytek bitvy. Co má možná moc spoilnul, ale to je jedno. Stále tady stojím, čekal jsem na nějaký spoty tady, dal jsem si ránu do Borise, klasicky počkal jsem si s tou ranou až na poslední chvíli, aby on zajel, nemohl mi ránu hned opětovat a já mohl zajet a zasnout. Ta rána byla samozřejmě hečkem, protože Boris je Boris a do něj, když má 15 mm armoru, tak není problém sázet hečka. Ta AT15 tady mě nyní nespotla a tady jsem si našel tuto krásnou škvírku, spojenec ještě trekl, takže jsem do ní dal krásně ránu. Nespotl mě, opět tento stroj má jeden z největších bonusů z Lightů, myslím si, že je dokonce úplně největší, že i špic, i T7 mají menší bonus, plus mám samozřejmě 6. úroveň perku maskování na posádce, což přidává, teď nechci kecat, 24% do maskování, něco takového. A opravdu to bylo znát. No, nyní to je 2v4, protože ten tým prostě upoumíral a vidíte to. Je AFK Panther 2, já jsem už teďka věděl, že je AFK, nebo tušil, protože se už strašně dlouho nepohl z místa na minimapě. A 3 TDčka. Kdyby tohle nebyla nadvláda, tak je to úplně primitivní win, protože já si jsem, pokud bych ho necinkal na prdel toho Panthera, tak bych... Pokud bych ho necinkal znova na prdel toho Panthera, tak bych se ho zabil a já mám ještě plnýho sedmičkový Lighta. A dát si Borise a 2 ATčka by pro mě absolutně nebyl problém, ale protože prostě jsem si já kretén po splnění těch misí nevypl tu nadvládu, tak prostě jednoduše tato bitva neskončí výhrou, už vám to teďka můžu říct, protože vidíte, že to už prostě to už se nestihne. Ta AT15 je skoro plná, AT7 má tuším 6 HPček, Boris je na tom taky teďka hodně. No, je to prostě problém, už se to blíží. Tady jsem zkoušel jednu ránu do té AT7, bohužel mi dal ránu. Teďka ovšem jednu ránu skóruju, náš Boris ji dodělá, ovšem ten reset těch bodů není natolik markantní, aby to stačilo. Boris nepřátelský vystřelníkom pojede do sraček, já k němu přijíždím, dávám mu ránu. Bohužel jsem jednou chytal ještě od té AT15, Borisu dávám další ránu, ramuju ho, získám kamikadzi. Bohužel prohráváme. Vidíte, že tu AT15 bych si pak prostě útočil. Každopádně, Ace, hlídka a kamikadze a nějakým způsobem mám 1500 base expu za 3200 damage. A tady právě uvidíte, že poškození způsobené hráčovou pomocí je 900. Podle těch expů bych čekal, že tam byly třeba tak 3-4 tisíce, ale whatever, nevím, jak teda funguje. Každopádně tady jste viděli také způsob, jak lze hrát lighty, aneb nemusí to být nutně pouze damage dealer, ale taky pouze spotter, i to je důležitý. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Uprostřed vaší obrazovky máte tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další videa z mé tvorby. Kolem máte odkazy na 3 další videa s lightama, který se již nachází na mém kanále. Já vám teda ještě jednou moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.